Juan Baro. Baro si postoupil, tam je úplně volný receiver, vypálená coverage. Ten nachází své uvolněné spoluhráče. Juan Baro naznačuje přihrávku, nakonec ji tedy posílá. Z učebnice náznak rameny španělského quarterbacka, ten takzvaný punk. Tedy vyhnat Španěly rychle ze hřiště a využít výhodu. Ale dobrou čtveřicí receiverů, které běžně využívají zase. Má rázem trochu problém. Teď nečekaný snap na španělského quarterbacka, ale ten zkompletoval. Vždycky jsou schopni, dostanou se do těžké situace, ale z ní vybruslit. Druhý down a 7 pro španělskou reprezentaci. Baro jde do vzduchu. A dlouhá přihrávka do levé strany a tohle je catch. Vlevo tam vznikl matchup 1 na 1. Jednoznačně, sice je to... Další přihrávky své spoluhráče a ti se mu velmi dobře uvolňují hlavně. No vlastně jediné neúspěšné